na 15 FPS, ještě na devky tu, což jsou dvě spojený PS4 Pro, jo, to bylo super, no. Byl ještě, jak tě pálil anal. Ne, to bylo o rok později na Niohu. That ought to be enough. All right, what's next? Creosote. How ready are you when I'm ready? Where the hell are we gonna get 100 gallons of creosote? You don't want to know. Tak. No jasně. Jak jako 33% do prdele, co ještě musíme udělat? To mě jako ani nesveze. Deke, I need to talk to you. Ricky, what's wrong? Militia. What? Where? Boozer thinks they might be planning another attack, so he asked me to send you to take a look. Bomba. Damn militia. Yeah, I got this. Thank God. Že bych mohl dát tu hordu, co je na té pile, to je největší ve hře. To je správná zábava. Tam se jako zapotíš, ty si to musí hezky proběhnout. Pravý auto smrdí, ne jak ty tesličky. No to je ten náklad, jak co my máme. Tu hordu na pile musíš udělat. Já myslím, že nemusíš v hlavní dílový lince. Ale možná kecám. Teď na ní bude quest. Action is coming. Action is coming! Tam je dobrý, že můžeš to vždycky kudlou rychle přeseknout ty dřeva, aby to napadalo na ty dementy. Poslední z nich, najděte tábor, zabijte bastardy do posledního, další útok, ty piču. Jo, už tady jsou dokonce i hordy, koukám, vyznačený. Tak se portneme přímo mezi ně a rozmrdáme tři kempy po sobě a možná ještě i hordu, jen tak jako takovej ještě, jako takovou delikatesu k tomu. Myslím, že je možný pobít hordu pomocí nože. Ty vole, nevím, nějaký kokot to určitě udělal na easy obtížnost s tím neomezeným nožem. Že by si udělal už předtím, jaký pak nemusíš dělat v questu. No, ale to dává smysl. Piča. To nevidím v tom křoví. Kam pak, kluci? To jak leze za to auto zpátky? U té hordy je blbý, že když útočíš nožem, tak oni tě chytnou, tam se bude blbě rolovat. Tam je otázka, jestli to vůbec jako fyzicky jde udělat s tím, jak je ta hra nadizajnovaná. Kde ti prostě jako tam bude problém regenerace té energie spolu s tím, že když tam prostě řízneš tím nožem do té velké hordy, tak na tebe napadají ty hoši. Nemluví o tom, kolik jako potřebuješ to, kolik potřebuješ úderů s nožem. Já vím, sorry, nemohl jsem si pomoct. Díky za stream, pane. Díky Destiny, ne za 59 korun, to je za odkaz. Ferry jako Gandalf se stoličkou, ty na Balroga. No jistě. Jaký počty hord by byli schopni udělat při současné PS5? Kdybychom se dozvěděli v Days Gone 2.
Kdyby někdy vyšla. Shit. Ale bohužel no. Ale já fakt ty vole vím, jak přijet na misi. Ty vole, jak do mě střílejte, klepačka. Co to? Do píči. Days Gone vyjde. Nedriku, mě by si zasponzorovat vývoj, podle mě. Pak to fakt to vydají na počest tebe. Kámo, ty pičo, já jsem se prostě proměnil na Check Clouda. Já nejsem schopný nic trefit, jakmile do mě jebou taky. Počkat, nemám healy. Kolik jich tady kempí, ty vole, za tou levou hrádkou? Aha, ještě jeden zbývá. To kam až zaběhl, ty vole? Počkat. Dobrý, to máme. Už mě ještě někdo střílí do prdele, když už mám tu milici hotovou, tady ještě jsou nějaký jináčí frajeři. Není v plánu dělat Days Gone 2 kvůli prodejům. I kvůli recenzím. Ale hlavně kvůli těm prodejům, protože to málo lidí kupovalo za 60 euro jakožto novou IPinu, i když ty prodeje teda jako potom byly po prvním roce, si myslím, že dost solidní právě jako na novou značku, ale jako je to Sony, že jo, tam má asi u těch velkých exkluzivních sérií možných nějaký úplně jinačí jako podmínky. Než co by mohli uspokojit nějaký jináčí studia, že? Záleží, jaký jak byl nákladný vývoj. Co ještě máte, chlapci? Já bych docela chtěl nějaký zásoby. Na žaluda je v tvém projevu málo, cože? Momentů. To ještě přijde, až budu rašovat tu horu ve finále. A nebudu schopný jich trefit ani píčů. Proč tady jsou ty vole 4 jako trojúhelníky, že tu má být loot a není tu vůbec nic. Fuck is this shit? Tady se to nějak pojebalo. Jebaited jsem dostal, no já si sem jdu jako, že se nalootím. A ani píčů, kamaráde. Musíš zareagovat na Sugar Danny drama? Prosím, já tě žádám. Okej, jedeme ještě na poslední místo. Vezmu si náboje z brašny, abych to dal. Další útok milice, je ono. Zdá se mi to zabugovaný, co Days Gone? To už bylo na PS4, ale nikdy to neopravili všechny bugy. Zekro si díky ze 3, děkuju kamaráde. Slide, ty vole. Tak, přebít. And here we go. I'm militia, damn it. More of them. Is that all you got? I saw something. You saw something? Yeah, come on. Moment. Dobrý. Tohle bylo
Actually docela dobrý. Tady asi nemám problém s tímhle, s tím, jak jsem to udělal. Ku podivu. Můj nejlepší camp dneska, definitivně. Tak. Horda v Shermanově táboře. Shermane, rád tě vidím. Jo. Tak, teďko to jdeme ohlásit a ona mi řekne. Lmao, to je super díkne, ale je tady ještě gigantická horda na pile. A to prostě musíš udělat. Sherminátor. Tedin, tedin, tedin. Naďo, pojď se mnou, pokud chceš. Ty co on říká? Kurva, co on jí říká, ty vole? Okay. Yep. Prodej ty uši, tak to nemá moc smysl, já v tomhle kempu nepotřebuji repku. Já už mám tady trojkou reputaci, bych to musel jít prodat do toho kempu dál. Na jihu, abych měl nejlepší upgrade na motorku. How's life treating you, Blair? Pojď se mnou, pojď si zažít šerminaci. To neříká, ne? Byla si vybrána k šerminaci. Ricky, hey, what's wrong? Jo, I just got a radio call from Jeremy. Tak. Najděte Jerryho motorku. Copelandův tábor je pod útokem. Musíme teďko vyřešit Coupa. To je hlavní mise teďko. Hold on, it's Deacon. Odevírejte oši. Jdu vyřešit všechny vaše problémy. Come on, get him inside. Až tohle dohraju, tak možná dám lolko, ale možná už bude moc pozdě. They've got Manny. You sent Manny on a supply run. I just run the camp, D. I don't tell folks how to live their lives. Go to hell, Cope! Mannyho? Mannyho ne, nedělej potíže, dají ti najíst. Přesně tak, tomu se říká nekousat ruku, která vás krmí. Will you bite the hand that feeds you? Manny, kamaráde, kde pak jsi? Aha, tvoje motorka. Čas na stopovando. Krásný zoom, ty vole, vidím hovno. Ty vole, on ho chytnul až zezadu za krk. Z toho tady můžu ale někomu prasknout žíly v téhle hře, co když vykrvá, co? Kempíček, paráda. Rád si prolezu zase tyhle mrtvoly, tyjo. Aby na mě jedna vyskočila, musel jsem jí zaříznout nožem. Fuck off. Tak, pustíme žilou, může mít. Jak nečekané? Já jsem to nečekal, já jsem se lekl, nevím jak vy hoši, vy jste asi experienced gameři, já jsem byl úplně překvapen. Jdi do prdele s tím sniperem, kurva.
Díky, neprosím. Super, bomba. Come on. Gotta stop moving. Ty pičo. To se v klidu, jo. Dobrý, v klidu, kluci, v klidu. Máme všechny? Pa. To bylo jednoduchý, protože nemají armor. I wasn't gonna let him kill you. Besides, who the hell is around here knows how to handle the carburetor? Tenhle cápek ví, jak opravit karburátor. Přišel se přihlásit. Just back up. Nice and slow. Don't make it up. Medvěd tlesk. Moment, jenom si tady doplním. No, mohl by ho zapálit a všechno, ale ty vole, když mám ten 50 cal, tak to asi udělám, udělám to rychlý pro toho medvěda, nechceme, aby se trápil. Tak pojď. Come on, man. No jedem. Tak, hotovo. Můžeme mít many. Jesus, Dick. You did it. Oh, Jesus. It's clear. Tady ještě někde ta horda, ne? I've been camping too long. Never saw nothing like that before. Okay. Let's get the hell out of here. Stačí nevypustit a... You don't gotta twist my arm on that one. On půjde úplně nejpomalejš, co to půjde k té motorce, že jo? So what the hell happened? Ve čtvrtá na všechny konce, ta hra má jenom jeden konec. Máme pak akorát ještě secret, když doděláš tu linku. Když doděláš nějaký všechny outposty, hordy a další píčoviny, tak tam je ještě finální cutscéna s O'Brienem, která bejtí na Days Gone 2. Yeah, that's what Cope said. Yeah, for once I agree with the son of a bitch. So what do you think? Why's it gotta be this way? Be what way? Everyone out here trying to kill everyone else. Manny, you know how many folks were locked up in prisons before the shit went down? I mean, here in the States... No idea. 2.5 million. You count the ones that are out on parole and probation, that's almost 7 million. So, 1 in 35 was someone who didn't give a shit about the law. And those are just the ones that got caught. Shit. So the question isn't... Why is it? You good from here? Yeah. Hey, Deke, I owe you, man. I'd be dead right now if you hadn't. Manny. Nose down. Nose down. They feed you. Now get the hell out of here. Na nechneme se toho houpy a určitě vyjde Days Gone. Podle mě to teďko na PCčku prodá 5 milionů kopií a oni si řeknou kurva. Proč to neřekl hned? A už hnedka si zaúkolujou vydání Days Gone 2. Podle mě je to naprosto reálný. Podle mě to je naprosto reálný. Scénář. Nerechneme se toho houpy, ano. Na Steamu ty prodeje ale explodovaly. Fakt. Na základě recenzí odhadu, jo, že to má koupeno na Steamu 200 tisíc až 500 000 hráčů na PCčku zatím. To není nic jako šílenýho. Ale zase je pravda, že... To je na Steamu za plnou cenu.
nebo za 50 euro, což jako je hodně blízko plný ceně. Takže jestli to teďko třeba dalo 500 000 kopií dalších na PCčku, tak to sice 500 000 kopií není moc, ale jsou všechny za 50 euro, což u hry, která už jako se na PS4 snad byla ty vole v plusku zadarmo, nebo něco takovýho. Tak super. I should stop for fuel. Minulý měsíc to bylo zdarma. No a předtím to určitě by už bylo v nějakých velkých slevách, ne? Že si nějak už myslím, že tak rok po vydání si to Days Gone sehnal na PS-ko za 20 euro nebo něco takovýho. Z toho nejde udělat dobrý pokračování, nehledě na to, kolik na to budeš mít. Proč? Cope, I found him. Dalších 200k lidí to má z torrentu, to je irrelevantní. Pokud se bavíme o pokračování. Kurva, zlikvidujte hordu na starý pile. Here we fucking go. This ought to be easy. Tak, tohle mám. Náboje si ještě ve... No, do snipy vlastně nepotřebuji náboje na hordu. Healing mám. Koktejl výdrže mám 3, další už neudělám. Na koktejl výdrže se používají bobule. O můj bože, to je jako Mad Monk. Alright brother, you're killing me. Where are you getting the creosote? Just like driving that dump truck around. Goddamn right I do. Alright, I'm heading to the old sawmill. They got a couple of storage tanks there. They should have all the creosote we need. The old sawmill? Ty vole, jsou nějaký neklidný, vole, na to, že jsem ani neudělal bordel, co jim nebe. Yeah, I'm, pretty sure I... Kluci, já jsem ale tady. Hoši, špatná strana. Deke, we're gonna get her back. No, mají ty vole hezkýho. Se trošičku probudím. A kurva. Jaha, oni tady jsou furt repráky, který jsem nezničil. Upsí. Jo, tady jich není málo, ty vole. Třeba aby se hnali za mnou v jednom proudu, aby se moc nedělili. To můžu dobře odpalovat. Kurva, tady jsem si to už přeseknul a ono se to ani nezotavilo. Čeho to vůbec neubírá z té hordy, děláš si prdel? Hodím skurvenou trubkou bombu a ty vole, ty zombíci. Ten health bar té hordy neubývá. Či oni to ještě umí obíhat. Skurvený chytrolíni. Okej, okay, tady to je hodně velká exploze, tak to musím využít. Okej, to už šlo. Do prdele, oni mi nadbíhaj. Kurva! Tohle je průser. Ty pičo! Ty se mnou dobře vymrdali teďko. To se jim povedlo, no. I got a use for you. Jsem dělal moc malý kruhy. Boozer just told me you're heading to the old sawmill. Yeah, Boozer has a big mouth. He is head of security. He has to tell me. You remember when I
took you to the salt, right? You remember me showing you the horn that lives there? Yeah. The really big horn that lives, sleeps, and eats there. Yeah, like you said, I remember. Look, Ricky. I was created a sort of souped up politics. Souped up politics? Yeah, yes, it's like paper. Wait, trust me, I got this. Pojďte, kluci. Oh, to je super. Nice, teď to byla dobrá rána, konečně. Look out! Ty oni schválně lezou tady, protože tam není ten výbušný barel, kokoti skurvený. Ty plešatý hovada, mě mají přečtený, ne? Prdele, prostěču zbraň. OK, tohle máme. Jsme na půlce HP, ale ještě si můžu udělat dva napalmový koktejly. Ulala. Pojď. Kurva. No, čas na koktejlík. Jinak to jich cípnu. To je obyčejný molotov do prdele, Deacone. Měl tam mít tenhle ten. Píči. Poser. Největší horda z ve hře, no. Říkal jsem si, ty vole, o to sám. Tohle je reálně těžší než ta finální mise proti lidem. Já bych si měl vzít další náboje, já jsem si tu motorku nechal až v tom skurveným tunelu. A tak ta MP9 vlastně nějaký dává headshot na jednu ránu, takže bych to měl dodělat s ní v pohodě. Snad. Teď neumírej, teď kurva neumírej. Bomba. Zablokuj mi to, ty vole, když to házím, ty čuráku. Pojď. Tak. Ale jdi do píči. Tak
Vicky? Yeah, Dean. Here we go. Holy shit, dude. Looks like I missed all the fun. Yeah. Next time, I drive the truck. You fight the freakers. Yeah, brother. Okay, just pull it over there. All right, you got it. All right, that's it. Head back to camp. I'll meet you there. All right. And, Boozman, drive carefully. What do you think? That I'm gonna blow myself up? Máme všechno. Hey Deke, you there? Nula nábojů do všeho, no. Hey, what's up? There's still some work I need to do on the truck. Kurva. I'll radio you when it's ready. Thank you. I'm ready when you are. Deke, you sure you want to do this? They're coming, Ricky. Unless we take him out first. You're right. Okay, Ricky out. To bylo. All right, brother, you're killing me. Where are you getting the creosote? Co zbývá? Zautočte na Wizard Island. To je vedlejšák, takže... Počka, trošku dozadu. Looks like everything's set. Yeah. Ricky rigged this up for the steering wheel. Drive right up to the front door, jump. Goodbye, militia. Okay, well, you sure you want to do this? I mean, it's a long way to drive with only one arm. Asshole. Boozer, you and I both know it's probably a one-way trip. Yeah. Then I won't have to drive back. Fuck yeah, I want this. Oh, but there's just one thing. Only a couple of bikers will pull a dumbass stunt like this. Just us. Yep. We're gonna do this or what? Goddamn straight. Looks like Ricky's coming after all. What's up, Deke? Nice jacket. Looks good on you. Ricky, Addy, I appreciate it, but Boozer and I, we got to take care of some stuff. Word gets around. Your speech touched more people than you thought, Deke. I told you, you can't do this alone. Man, this is crazy. Oh, don't worry. They're not doing it for you. They're doing it for him. Iron Mike! All right, listen up. The plan is simple. Boozer and I are gonna hit the north gate. We're gonna blow it to hell. Now that's gonna pull everyone at the south gate. And what you gotta do, just follow Ricky. Yeah? Are we ready? We need to. You ready? Listen,
I'm gonna radio when we hit the bridge. Don't go in until that. Okay. All right! Let's do this! Yeah, jdem si to proběhnout teďko. Tohle je ta vzácná situace, kdy někdo měl jumpovat a nejumpoval. A neobrácený. Oh, God damn it. Zlikvidujte úplně všechny. I'm gonna kill every last one of you. The bleeding. Someone help me. Sarah. I gotta get to Sarah. Finally. Hang on, Sarah. I'm almost there. Počkat, co? Jak jako opouštíte misi, what the fuck? Sarah. Ty vole, tyhle jste se vzali jako odkud najednou, předtím tady byly jenom dva. Zvláštní, tady se, jak si ty vole, blbě spustil skript nebo něco? It's sealed! Come on, get to the upper cave! Move it! Go! Get up there and start setting charges! I said go, goddammit, go! You got that? Now go! Zasranej Little Eminem tady prostě vede tenhle ten kemp prakticky. Po tom, co se objevil na poslední tři mise hry, to je frajer, ty vole, tomu říkám prostě kariérní postup. Spawnul do té věže, úplně jsem to viděl, jak mu tam vyskočila ta hlava. I don't think so. Come
Gotta get past these guys. Co to? Proto. Ještě kousíček. Musíme až úplně nahoru, protože nemůžeme vnitřkem. Ta hra mě nenávidí. Kurva. Dobrý. Ricky, can you hear me? Dick, we got him. Made it. Finally. Hang on, Sarah. Kurva. Nějaký lékárničky, prosím. Fuck you. You want me to blow us both to hell? God damn it. You hear that? Hurry up. There. It's good to go. How many is that? Enough. Let's get back to the colonel. Come on. Mám si nejdřív tady pozbírat nějaký sračky, než tam dolů půjdu. How many explosives did you say? Captain, we didn't have time to set them all. What? God damn it! How many? It's three, sir. Okay. I'm going down to get the detonator from Weaver. Hold the cave entrance. Got that? No one gets down here. Yes, sir. Understood, sir. No one gets down. So let him off. Goddamn channel. Might have been compromised. Plukovník, čaj na spaní. Za kolik sabů dám Fortnite? Tak fakt netuším, kamaráde. Kolik zaplatil to Ninjovi? Jeho support creator code? $5 million, to zní jako docela solidní částka. Jedna bomba nebo ne? Ne, jsou akorát náboje další. Mě zaseklej na žebříku, to je kokot. Outline je ty veš tučnější než ta samotná postava. Sniper do hlavy není jednička, když mají helmu. Come on,
Almost there, Schizo. Almost there. Here it is. Careful, careful. Careful now. Careful now. That's it. Sorry, you're not blowing up shit today, Schizo. Not today. Where are you hiding? Ježíš, ten kokot, jakou přilbu má na sobě, to je Schizo, to je takový zmrt. A už je bez ní. Ten fight je docela dost těžký, co si pamatuju, ale tak... Kurva, jak mám slidnout za tu bednu do hajzlu. Son of a bitch! I'm gonna kill you with my bare hands. You got that? Mám tě, ty píčo. Die, goddammit! Something, Schizo. There was a time when I would have dragged you out into the shit. And I would have left you to the freeze. But hey, I'm not gonna do that. You wanna know why? Because they would tear you limb from limb. But you know what? They wouldn't enjoy it. Yeah.
Shut up, all of you! I know what's happening out there! Out there, outside the Ark! But it's out there! We are safe in here. Nothing can touch us. Do you hear me? God has ordained this place. This is consecrated ground. We are safe in this place. We are safe in this place. I don't know when or why, but I saw something. A month ago, maybe, I felt something. Something I hadn't felt in a long time, and I know that a lot of you might have felt the same way, and I think that if we just can... Deacon? I'll have your side on. Sit. Let him go, Colonel. It's all over. Your militia is done. Would you like some tea? I'm sure you would. Sarah, would you pour the Drifter a cup of tea? The Ark was our only hope. You realize that, of course. When the world was cleansed, it was the only thing that would allow us to rebuild. Everything was here, protected, saved by the grace of God. We never did find someone to play the piano, though, did we? It doesn't matter now. When all this is gone, there'll be nobody left to hear the music. You've destroyed us. You destroyed everything we worked for. No, Colonel, you did. You started this holy war. You know, given the choice between you and the freaks, I'm gonna have to go with them, because at least when they kill, they're just looking for a meal, and they don't kill unarmed women. No! Could you set up a triage tent over there? Hey! Hey, there's a cave entrance over there. You'll find supplies and bandages. Get some men. Go. You, let's go. Ricky! Patty. Does anyone hear me? I can help. I'm a doctor. It's over. Everyone that wasn't killed or wounded by the blast pretty much just gave up. Where's Boozer? Move it! Ricky, I need some help over here! The north gate! The south gate! Move! Ricky! Yeah. Does anyone hear me? What do you need help with? Hey! Hope you saved some for me. Boozer. Sorry I'm late. No. Yeah. No. I jumped.
No, what the fuck? Just before I ran out of bridge. I saw the truck. No. I felt the blast wave. Even under 10 feet of water. Now, that was a ride. What? You didn't think I blew myself up, did you? Then who'd be around to bust your balls? I would. Hey! Oh! Hey. Little sister. Oh. Yeah, long story. So, I hear someone's been looking for you. What? Kind of wouldn't shut up about it. Yeah, don't listen to him. It was really more his idea than him. Ricky! Eddie! Which one of you is driving me out of this shithole? It's all yours, brother. So I hear that you're staying on to rebuild. Not all the Colonel's ideas were bad. Just the batshit crazy one. You're the second person to tell me that. Who else? Corey? You know what? Fuck that dude. Hey. He left us here to rot. If it wasn't for him, we'd all be dead. Whatever, man. Then I think we'll try this again without all the army man bullshit. Hey. You gonna miss my speech? Nah, I wouldn't say I'm gonna miss it. Brother. We did it. You did it. Ah, man, you know, I gotta admit for a second there, I thought that you were, You gonna blow myself up? I told you I got shit to do. Well, give him hell, brother. Yeah, here goes. Chuck would be proud. Did it. We did it. See? Good things happen when you stop and light a candle. Well, this is sort of more of a bonfire, but... Right. Yeah. I've never seen you give a speech before. Oh, come on. It ain't gonna be a speech. Okay. Ma'am. Oh, shit. That's enough of that. What does it mean that they're all getting quiet? Oh, yeah, they're waiting for you. God, it's your cue. Son of... I know we got a lot of rebuilding to do. So I'm gonna keep this short. Look, I'm not a leader. Yeah, right. No, I don't care what you say, I'm not. But, you've done something here today. We've done something. We banded together to fight. Not because some asshole told us to. But because it was the right thing to do. And you know what? We won. Yeah, I've seen you struggle to rebuild. I've seen you fight to save lives, to keep people safe, keep people fed. I've seen you sacrifice everything that you have, everything that you are, to make the world a better place. And see, that's why we're still here. That's why we're still here. Because if we don't have hope for a better life, or for a future that matters, what the hell are we fighting for? Yeah. You know, Iron Mike, he once said to me that we make the world what it is by what we do. What did we do? Huh? What are we going to do? See this? This is the first step.
I thought you weren't gonna give a speech. Yeah, I screwed up. How the hell was it? You know, it was all right. For an outlaw biker. Outlaw biker, huh? Are you ready to ride, old lady? I don't know, it depends. Where are we going? Wherever the hell we want.